Já bych se chtěl zeptat, co vám říkají hudební nástroje hoboj a fagot? Bohužel nic, no. Já úplně nejsem jako na tady ty věci, takže bohužel. Ty brďo, je to s tím, ne, to není s tím pytlíkem, říkám, já teď nevím, jak to vypadá úplně, ale jako znám to, ale teď si to nevybavím určitě. Jo. Já jsem začal hrát na fagot až ve 14 letech a dostal jsem se k tomu nástroji úplnou náhodou. Co si můžeme na střeše Rudolfína říct o hobojích a fagotech? Hoboje, to je jasná věc, jsou tak důležité jako první housle. Orchestr bez nich nemůže být. A fagotová skupina České filharmonie byla nedávno označena jedním světoznámým dirigentem jako nejlepší na světě. Takže bych to bez nich mohl zavřít. Co vám říká hoboj nebo fagot? Víš pryč, prostáku! To je to hlavní v orchestru, podle toho se ladí, podle toho se hraje a to je nástroj, který nemá konkurenci, ani hoboj, ani fagot. Bez basu to nejde a bez hoboje to také nejde. To se určuje celý orchestr, fagoty a hoboje. Mám je strašně rád. Tak to je náš sen do budoucna, aby to nebyla náhoda, když si malí talentovaní děti vyberou jako nástroj hoboj nebo fagot.